Dobrý den, vítám vás v tomto postním čase a rádi bychom vás s Janem Roskovcem pozvali k četbě velikonočního příběhu podle Evangelia Jana. Jan Roskovec učí na katedře Nového zákona na Evangelické teologické fakultě Univerzity Karlovy a je autor vlastně prvního moderního českého komentáře k tomuto evangeliu, který vyšel loni v České biblické společnosti a má úctyhodných 875 stran. A ještě než se pustíme do samotné četby textu, tak bych ho rád na tomhle prvním setkání poprosil, aby nás uvedl do děje a aby nám představil evangelistu. Úplně moje první otázka bude, co to je vlastně evangelium za žánr? Co to máme za knihu před sebou? Jednoduše bychom mohli říct, že to je jakýsi Ježíšův životopis, ale to neplatí úplně přesně, protože to není vypsání celého Ježíšova života, nýbrž jeho závěru jenom, toho takzvaného veřejného působení, které končí jeho ukřižováním. Zároveň to vyprávění toho příběhu je jakýmsi pokusem o vyjádření Ježíšova významu. Tak to vlastně tenhle ten jakýsi literární druh vytvořil evangelista Marek a tuhle tu koncepci od něj převzali všichni ostatní evangelisté nebo všichni ostatní autoři těch kanonických evangelií, včetně evangelisty Jana. Úplně pro informaci, co to vlastně znamená slovo evangelium a jak mu rozumí Jan? Evangelium znamená dobrá zpráva. Jan sám ten termín nepoužívá. Vlastně evangelisté vůbec na něj nějak jaksi velký důraz nekladou. To je termín vlastně starší, který používal už apoštol Pavel a původně se tím označovala ta základní klíčová dobrá zpráva, totiž ta zpráva o vzkříšení toho ukřižovaného Ježíše Krista. Teprve jaksi v přeneseném smyslu se tohleto označení začalo používat pro to vyprávění o Ježíšovi. Už jsme několikrát vlastně řekli slovo Jan, ale kdo je autorem tohodle spisku? Tak to je trochu záhada, to jméno Jan, nebo označení toho spisu podle Jana, evangelium podle Jana, je doloženo poměrně brzo, vlastně už na těch nejstarších rukopisech Janova evangelia, které se nám dochovaly, což jsou shodou okolností vůbec nejstarší rukopisy Nového zákona, někdy z konce druhého století, tak tam už tenhle ten nadpisek je, nicméně je zřetelné, že to je jaksi druhotný nadpisek součástí toho původního textu evangelií. Ty nadpisky nebyly, ty vznikly až když ta evangelia byla shromážděna do té sbírky, bylo potřeba je nějakým způsobem rozlišit. Ale prostě můžeme říct, že od té nejstarší doby vlastně tenhle ten spis je znám pod tím označením Janův, podle Jana. Otázka ovšem je, který Jan to je. To tradiční stotožnění toho autora s jedním z Ježíšových učedníků z těch 12, Janem Zebedeovým, je zřejmě historický omyl, za který může církevní otec svatý Irenej, Irenaios z Lyonu, který tohle ve svém spise proti herezím tvrdí, a protože je to takhle stará tradice, tak se to ujalo, ale zřejmě to není pravda. Ostatně už v podstatě ze stejně staré, ne-li starší doby máme jinou informaci, kterou zaznamenal církevní historik Eusebius o vzpomínce
Papia z Hierapole, to byl taky biskup někdy z poloviny druhého století, který právě mluví o dvou Janech, z nichž ne ten Jan Zebedeův, ale jakýsi druhý Jan, Jan Presbyter nebo Jan Starší, je autorem tohoto evangelia podle Papia. To je samozřejmě také informace, která se nedá nějak doložit, ale je mnohem pravděpodobnější, nebo je to ta nejstarší, nejspolehlivější tradice o autorovi čtvrtého evangelia, kterou máme k dispozici. Evangeliu se několikrát objeví i v tom našem velikonočním příběhu postava milovaného učedníka. Jaký má vztah k tomu autorovi evangelia? To je zajímavá informace, která vlastně je součástí toho vlastního textu evangelia. Tam úplně na konci v 21. kapitole je takový dovětek, kde je napsáno, to je ten učedník, který vydává svědectví o těchto věcech a který je zapsal a my víme, že jeho svědectví je pravdivé. A v tom těsně předchozím textu, na který odkazuje to je ten učedník, se právě mluví o téhleté postavě toho jakéhosi anonymního učedníka, kterého miloval Ježíš. Takže to je jakási vnitřní, vlastně mohli bychom říct ta nejspolehlivější vnitřní informace o tom autorovi čtvrtého evangelia, která ale zase také má své problémy. Jednak ta postava toho milovaného učedníka je důsledně anonymní a jednak se musíme zamyslet, co to znamená, když se tu píše v tom dovětku, že to je ten učedník, který všechny ty věci zapsal, nebo který vydává svědectví o všech těch věcech a který je zapsal. Z toho kontextu je zřetelné, že tím autorem toho dovětku není tenhle ten milovaný učedník, že se tu mluví o něm a zdá se, že v té době už byl po smrti. Takže je zřetelné, že nepochybně nemohl být autorem té poslední podoby Janova evangelia. Zhruba se zdá, to se mně taky zdá jako jakási celkem jaksi spolehlivý odhad, že ten milovaný učedník byl jakýmsi prvotním autorem toho evangelia v tom smyslu, že byl jakýmsi základním svědkem, garantem té tradice, která za tím textem stojí. Ale že ten text sám vznikal jaksi mnohem složitějším procesem, než že by si ten milovaný učedník jednoho dne sedl a za týden napsal své vzpomínky. Dá se vůbec o tom autorovi něco říct, třeba jakého byl vzdělání nebo co dělal? Je nějaká informace, kterou bychom o něm věděli? No, co bychom věděli, to se říct nedá. Dá se odstolečem se jaksi uvažovat nebo odhadovat podle toho charakteru toho Janova textu. Nepochybně to byl člověk, který, nebo někteří badatelé uvažují dokonce o skupině, o jakési janovské škole, která patrně nestála přímo se psáním toho textu, ale řekněme za jeho tvorbou, jakousi meditativní tvorbou, která se dá odhadovat, že stála v pozadí těch textů, že to jsou texty jaksi vícekrát promyšlené. Dá se předpokládat, že ten, kdo to psal, byl relativně vzdělaný. Ten jazyk sám, ta řečtina Janova evangelia velmi jednoduchá, slovní zásoba velmi, velmi malá vlastně, proto všichni studenti teologie mají tenhle ten text rádi, když mají skládat zkoušku z řečtiny, protože se to dobře překládá. Nicméně to právě není nějaké primitivismu. Ten myšlenkový svět, který je vyjádřen takhle jednoduchým jazykem, je zřetelně jaksi velmi hluboký, takže z toho můžeme usuzovat na vzdělání toho autora. Nepochybně to byl autor, který dobře znal starý zákon,
to znamená stál v té tradici židovské. Zároveň bych řekl, že to byl autor, který dobře rozuměl apoštolu Pavlovi, což taky, jaksi zevnitř mu dobře rozuměl, což taky bych řekl, ukazuje na určité vzdělání a jakousi intelektuální schopnost, protože to není tak snadné mu rozumět, že to taky máme i v novozákonním kanonu dosvědčeno. V 2. Petrově si ten autor stěžuje někdy tomu našemu milému bratru Pavlovi, jako není úplně rozumět, tak ten evangelista Jan mu zřetelně rozuměl. Byl schopný velmi, podle mě, originálním způsobem pracovat s těmi staršími tradicemi, které máme zachyceny v synoptických evangeliích, což taky, řekl bych, ukazuje na určitou intelektuální schopnost. Tak to jsou takové obecné charakteristiky, nic přesnějšího, ale o tom jeho obrazu říct asi neumíme. A proč se teda někdo, případně nějaká škola, rozhodla vůbec ten Ježíšův příběh zachytit? K čemu mělo to evangelium sloužit? Tak k čemu měl tenhle ten spis, to 4. evangelium, to Janovo evangelium sloužit, to tady evangelista sám přímo říká v tom na konci 20. kapitoly, v tom jakémsi prvním dodatku, tam napsal ještě mnoho jiných znamení, učinil Ježíš před očima učedníků a ta nejsou zapsána v této knize, tato však zapsána jsou, abyste věřili, že Ježíš je Kristus, Syn Boží, a abyste věříce měli život v jeho jménu. To je vlastně jakási charakteristika stručná zase toho autora, co je obsahem i smyslem toho spisu. Jednak je zajímavé, že celý ten spis vlastně charakterizuje jako jakýsi soupis Ježíšových znamení. Ten termín znamení čtvrté evangelium užívá od těch vyprávěních o Ježíšových zázracích, jak jsme si zvykli tomu říkat. Ale kromě těchto vyprávění, které tam také jsou v tom spisu, je tam spousta dalších věcí. Jsou tam dlouhé Ježíšovy řeči, které jsou vlastně charakteristické pro ten spis. Nicméně ten evangelista sám, jak si ten záznam Ježíšových znamení považuje za jakousi základní charakteristiku té knihy, těch vyprávění. Ono je samozřejmě otázka, co to znamená, že jsou to znamení, že to je jeden z těch problémů, s nimiž si musí trošku lámat hlavu. Zajímavé je také to, že tady je výslovně zapsáno, že to je výběr těch znamení, že těch znamení bylo mnohem víc, ale tahle ta stačí, že ten evangelista tu naznačuje, že to není jaksi souvislý kronikářský záznam Ježíšova života, ale že se tu říká, že je tu zaznamenáno to podstatné, to důležité. A ten třetí prvek, kterého si tady můžeme všimnout, je ten účel vlastní, abyste věřili, že Ježíš je Kristus, Syn Boží, abyste věříce měli život v jeho jménu. Tam je docela zajímavý jaksi spor, tam je u toho slova věřili, jsou dvě verze, dvě formy toho slovesa, dva tvary toho slovesa v různých rukopisech zachycené, buď vlastně v tom modu dokonavém, to znamená, abyste uvěřili, pokud by to bylo tak, tak by to znamenalo, že ten spis má vlastně jakýsi misijní charakter, že chce přesvědčit o té víře, ale druhá varianta je, abyste věřili, to by pak znamenalo, že smyslem toho spisu je jaksi podpořit tu víru, podepřít, rozvinout, a tak dále. Které z těch čtení je jaksi tím výchozím, je těžko rozhodnout. Já bych skoro se klonil k té druhé možnosti, ale skutečně to je tak jako, řekl bych, půl na půl. Tušíme, kdy to evangelium vzniklo, případně kde? Tušíme. To datování je obtížné, protože tam nejsou žádné jaksi zřetelné
zřetelné odkazy na nějakou dobu, kdy to evangelium vznikalo. Obvykle se má za to, že to čtvrté evangelium je nejmladší z té čtveřice. Já bych se k tomuhle názoru klonil také, a zároveň bych se klonil i k tomu, že Jan nejenom, že zná ty svoje tři předchůdce, ale dokonce předpokládá, že je znají i jeho čtenáři. To znamená, ta tři starší evangelia už musela být známá nějakou dobu, než se ta známost tak si rozšířila dostatečně. Takže mezi tím nejstarším Markovým evangeliem a Janovým evangeliem je potřeba předpokládat, že uplynula nějaká ta dekáda, obvykle se uvažuje o 90. letech prvního století. Já si myslím, že lepší odhad asi těžko získáme. A četli ho při bohoslužbách, při shromážděních? Nebo to je v rozporu s tím záměrem evangelisty? To je otázka, že to my vlastně úplně přesně nevíme. Zaprvé nevíme přesně, jak vypadaly ty bohoslužby raně křesťanské, nevíme ani, do jaké míry byly jako podobné. To, že by se tam ta evangelia četla, by znamenalo, že už mají vlastně charakter písma, to znamená jakousi kanonickou hodnotu ještě předtím, než vznikl ten kánon Nového zákona. Já si to umím představit, víc těžko o tom lze říct. Zároveň ovšem potřebí říct, že zrovna to čtvrté evangelium je mnohem, řekl bych, víc než čtvrté, že tedy někde šlo předtím, co mohl slyšet minulou neděli třeba a tak, ale i to, co bude následovat, že se tam předpokládá, že ten čtenář vlastně to čte několikrát, že se ten text jaksi vlastně jakýsi med. Takže vlastně těžko říct, pro jaký konkrétní účel to evangelium bylo určeno. Zároveň je ovšem pravda, že i to Janovo evangelium se dá rozčlenit do takových oddílků, které by se daly přečíst při bohoslužbách a vykládat tak, jak to vlastně děláme my dneska. Já jsem tě přerušil vlastně a ty jsi neodpověděl na tu otázku, kde vzniklo, jestli tušíme, jako pro jaký typ lidí vlastně vznikalo. No tak určitě vzniklo uvnitř církve a pro křesťany. To souvisí trošku s tím, co jsem říkal o tom účelu. Není to výslovně misijní spis, který by se nějak jaksi šířil, nebo jehož prostřednictvím by se křesťanství šířilo. To myslím, že neplatí o žádném z evangelií. Je to spíš jaksi spis směrovaný dovnitř církve. Má se za to zase, když by se uvažovalo o tom, kde vzniknul, tak řekl bych, že nejsou závažné důvody zpochybňovat tu nejstarší tradici, kterou máme právě spojenou s tím zmíněným papiem, že ten Jan se vyskytoval v Efezu. Takže tam se ten vznik Janova evangelia klade často. Jsou samozřejmě i jiné teorie a názory, ale ty jsou podle mého ještě méně důležité. A mně se ta efeská lokalizace líbí i proto, že se zdá, že v tom Efezu, nebo nezdá, to je téměř, jaksi to je velmi pravděpodobné, že tam byla jakási pavlovská škola, a že se tím dobře dá vysvětlit ta
určitá blízkost, nebo to, jak to Janovo evangelium navazuje, řekl bych, zevnitř, z hloubky na tu Pavlovu teologii. Jaký měl vlastně Jan zdroje nebo prameny? Ty už si to částečně naznačil, že předpokládá znalost předchozích třech evangelistů, synoptiků, znal Pavla, možná tam byla nějaká postava toho učedníka s nějakou tradicí, ale jak on to vlastně poskládal dohromady, kromě toho, že měl nějaký svůj záměr? O tom se taky vedou spory, taky se o tom nedá říct nic jaksi jistého. Já bych se právě klonil k těm střízlivějším badatelům, kteří mají za to, že prostě když neumíme říct nic jistého, tak není důvod si prostě vymýšlet, je lepší říct prostě nevíme. Takže za pravděpodobné mám, že Jan pracuje s tou látkou, kterou dochovali ti starší evangelisté s těmi takzvanými synoptickými evangelii. V jaké podobě, o tom by se také dalo vést spor, je zřetelné, že s nimi nepracuje takovým způsobem, jako třeba pracovali patrně Matouš a Lukáš s Markem, ti od něj do značné míry částečně opisovali, se dá říct. Tohle to Jan nedělá vlastně nikde, naopak ty oddíly, které má společné s tou synoptickou tradicí, velmi často vypráví až i úplně opačným způsobem. Jakoby to staví na hlavu trochu ten příběh, ale zdá se, že vypráví ten týž příběh. A zároveň se zdá, že ta postava toho milovaného učedníka souvisí taky s tím, že skutečně byl, jak si ta, řekli bychom, ta janovská tradice měla velmi, velmi staré nezávislé informace, na té synoptické tradici nezávislé informace o tom Ježíšově působení, vzpomínky. Řekl jsem, že patrně to evangelium bylo sepsáno v Efezu, ale to neznamená, že odtamtud ti autoři nebo ten autor pocházeli. Velmi pravděpodobně tahle ta skupina jarovská v Efezu byli jakýsi uprchlíci z Jeruzaléma, kteří po roce 70, když Jeruzalém dobyli Římané, tak odtamtud prchali nejenom Židé, ale taky křesťané. To je vlastně po tom roce 70, my nemáme vůbec žádné známky, zmínky o tom, že by v Jeruzalémě nějaká křesťanská církev ještě byla. Takže mám za to, že je docela pravděpodobné, že to janovské společenství tvořili tihleti uprchlíci od někud z toho Jeruzaléma nebo z judského okolí a že mezi nimi jaksi se udržely některé vzpomínky, které vlastně jsou přesnější, historicky spolehlivější v lecjakém detailu než to, co máme v synoptických evangeliích. Takže to je taková jakási patrně ústní nebo jakási vzpomínková tradice, kterou neumíme nějak jaksi přesněji zachytit. To jsi mi trochu nahrál na otázku, jak je vlastně to evangelium historicky spolehlivý? Třeba v dataci, ve znalosti místních poměrů a podobně. Já jsem sice nedával na fakultě moc pozor, ale tak jsem si ještě učil, že vlastně tomu Janovi nejde úplně ty historické věci věřit a vlastně z tvýho komentáře plyne opak. No a nejenom z mého komentáře, já jsem si to taky nevymyslel, nebo jsem to úplně nevykoukal jenom z toho textu, i když právě z toho textu se ledacos vykoukat dá. Za tenhle ten názor, že vlastně synoptická evangelia, to jsou ty historie a Jan vypráví o tom duchovním významu Ježíšově, za to taky může jeden z církevních otců, Klemens Alexandrijský, který to vlastně takhle napsal přímo, že poté, co ti starší evangelisté odvyprávěli ten Ježíšův život, tak Jan si řekl, tak teď ještě potřeba napsat duchovně evangelium, to je charakteristika Klementova. A on měl pravdu, ale řekl bych jenom z půlky. Když se jaksi díváme na ten Janův text bez tohohle toho předporozumění,
tak zjistíme, že vlastně v mnohém, pokud jde o ten historický obraz Ježíše, musíme spíš dát za pravdu Janovi než té synoptické tradici. Vlastně ani není divu, no se zdá, že to jsou tři proti jednomu, ale když předpokládáme, a to předpokládáme poměrně jaksi solidně, že Matouš s Lukášem většinu informací měli od Marka, tak to je jedna proti jednomu, že? Tak to už je ten poměr jako je jiný a přece jenom i z hlediska takové jakési představitelnosti a i z hlediska toho, co víme z archeologie, tak prostě v tom Janově evangeliu se překvapivě objevují detaily, o kterých synoptická evangelia vůbec nezavadí. Zejména se to týká toho závěrečné části toho Ježíšova příběhu, toho jeho pobytu v Jeruzalémě. Jsou tam jména, jsou tam detaily, které skutečně historicky a archeologicky sedí. A i ten celkový pohled, který jen podává třeba to, že to Ježíšovo veřejné působení trvalo déle než jeden rok. To víme z Jana, že tam jsou třikrát Velikonoce, takže to museli být přinejmenším 2,5 roku nebo 3 roky. A tak dále. To, že Ježíš byl ukřižován na Velký pátek, s tím to souhlasí všichni, nebo v pátek tedy, ten Velký pátek náš, že je jaksi historická informace, tak na tom se všechna evangelia shodují, ale pouze podle Jana to bylo vlastně v předvečer těch velikonočních svátků, což dává mnohem lepší smysl a tak dále. A když si uvědomíme, že vlastně Jan psal později než Marek, tak a patrně se znalostí Marka, tak bych řekl, že musíme počítat s tím, že i v tomhle tom ho chtěl nějakým způsobem korigovat. Že to je vlastně jakýsi pokus podat přesnější obraz. Dobře, děkuju. A teď poslední dvě otázky a půjdeme do závěru našeho setkání dnešního. Má Jan nějaký specifický záměr při líčení těch příběhů Ježíšova utrpení v tom jeruzalemském pobytu? Asi ano, jinak by nepsal to další evangelium. Řekl bych, že ten ve stručnosti se ten specifický Janův důraz dá vystihnout zase s odkazem na samotné janovské texty. Já bych připomněl jednak Ježíšovo slovo, zřetelně tím evangelistou formulované Ježíšovo slovo z 10. kapitoly. To jsou ta Ježíšova slova o dobrém pastýři. A tam v 17. a 18. verši říká, proto mě otec miluje, že dávám svůj život, abych jej opět přijal. Nikdo mi ho nebere, ale já jej dávám sám od sebe. Mám moc svůj život dát a mám moc jej opět přijmout. Takový příkaz jsem přijal od svého otce. To je zřetelně tady v té řeči o dobrém pastýři, který je dobrý právě proto, že je ochoten sám sebe vydat za ovce. Z toho je zřetelné, že takhle dobrý pastýř je jenom ten jeden, že to normálně ani ty dobří a hodní pastýři asi takhle daleko by nešli. Tak když potom to Ježíš charakterizuje tohleto své nasazení za ty, které tu označuje za své ovce, popisuje dál, tak tu zdůrazňuje, že ten život mu nikdo nebere, že jej dává sám od sebe. Tohle to je zřetelně Janův důraz, který se potom projevuje i v tom, jak vypráví ten příběh Ježíšových paší. Jan ještě výrazněji než ostatní evangelisté, jak si se snaží potlačit ten dojem, že vlastně ten závěr Ježíšova života byla jakási katastrofa, kdy se to Ježíšovi nějak vymklo z rukou, kdy prostě podlehl tomu náporu zla a tak dále. I jak se samozřejmě to, že skončil na popravišti na kříži, z nějšku mohlo jevit. Jan si dává velmi záležet na tom, aby ukázal ve skutečnosti právě v téhleté jaksi velké poníženosti, což kříž nepochybně byl, se projevuje a prosazuje
ta vlastní boží síla, totiž síla lásky. Že to ostatně zdůrazňoval právě už ten apoštol Pavel, o kterém jsem mluvil, že z něj Jan čerpá originálním způsobem. Ale tak tohle to je jedním z těch důrazů charakteristicky janovských, který stojí za tím jakýmsi navenek vlastně svrchovaným postojem Ježíšovým v těch paších, který zase, když bychom to četli nepozorně, tak by se mohlo zdát, že tam Jan líčí takového Ježíše, takového supermana, kterého nic nebolí, ale to právě není pravda. Právě Jan zdůrazňuje, jak se Ježíš třásl a bál a hněval a tak dále v souvislosti s tou cestou, kterou šel, ale zároveň zdůrazňuje, to neznamená, že by vlastně tady podlehl jakémusi vnějšímu tlaku, ale naopak ukazuje ta cesta kříže, je ta cesta té vítězící boží lásky, která je silnější než to zlo, které se tam na Ježíše valí. Tak to je ten jeden důraz. A ten druhý, který vlastně říká totéž jenom jakoby jiným způsobem, to je zase zřetelné už od samého začátku. Jedna z těch zvláštností Janových, jak už jsem mluvil o tom, že trošku ty věci jakoby staví na hlavu, je v tom, že tu pro jakousi metaforu, jakési obrazné označení Ježíšova ukřižování používá Jan toho termínu vyvýšení. On to mluví o Ježíšově vyvýšení a myslí tím na Ježíšovo ukřižování. V té starší tradici, kterou známe třeba z apoštola Pavla, tam to byl zřetelně termín pro Ježíšovo vzkříšení, pro to, čemu my říkáme vzkříšení. Ale Jan právě s důrazem říká to vlastní vyvýšení Ježíšovo, to začíná už ukřižováním. Tím, že byl vyvýšen na kříž, on to říká tím obrazem, jako Mojžíš vyvýšil hada na kůl na poušti, tak musí být vyvýšen syn člověka. A pak ještě několikrát o tom zřetelně už konkrétně ukřižování mluví jako o vyvýšení. Tak tohle bych řekl jakoby ze dvou stran pověděno, vlastně to též je tím základním důrazem Janovým v tom popisu Ježíšova velikonočního příběhu. Poslední otázka. Nejraději bych se zeptal, jak si Ježíš rozuměl sám sobě, ale musím se zeptat, kdo to byl Ježíš pro Jana? To se zase dá říct tím, že poukážem na některé ty významné texty v Janově evangeliu. Jedním z takových klíčových je právě ten, který je úplně na začátku. To je ten těch prvních 18 veršů, ono se tomu říká někdy hymnus oslovu, správnější označení je prostě prolog. Ono to není jenom o tom slovu. A tam vlastně ten hymnus má tři části, nebo ten prolog má tři části. A v těch jednotlivých částech Jan vlastně naznačuje, v jakých perspektivách, v jakých jaksi rovinách má ten čtenář sledovat ten příběh Ježíše z Nazareta, který bude následovat. Tou první rovinou je jakási úplně zásadní kosmická rovina, že tam právě mluví o Ježíšovi jako o tom slovu, které bylo na počátku, které je světlem, které svítí lidem. V tomto smyslu je jakýmsi obdarováním života. Pak je to těch prvních pět veršů, pak je ta střední část toho hymnu od 6. do 13. verše, kde je vlastně jakýmsi poetickým způsobem převyprávěn ten základní Ježíšův příběh, tak jak ho podává už evangelista Marek, ten, který byl dosvědčen Janem Křtitelem a který byl odmítnut a přesto se jakýmsi zázrakem nevysvětlitelným objevili ti, kteří ho přijali. A ta třetí část toho hymnu, ta začíná právě tím klíčovým janovským prohlášením a slovo se stalo tělem. To je jakési vyznání, tam se najednou mění osoba toho vyprávění toho hymnu, najednou to je
jakési vyznání v první osobě plurálu, které mluví už přímo o tom významu, jako toho, který, v něm jsme spatřili Boží slávu, jako toho, v něm se uskutečnila milost a pravda, jakési základní charakteristiky Boží. To znamená, můžeme říct stručně Božím zjevením, tak jak to právě na konci téhleté třetí části toho hymnu a zároveň tedy na konci celého toho hymnu je tam řečeno: Boha nikdy nikdo neviděl, jednorozený syn, který je v náručí otcově, ten nám o něm řekl. Na tom příběhu toho Ježíše z Nazareta se zjevuje, kdo je Bůh, a to znamená, v něm se vlastně zjevuje vůbec, co je soucno, že jo? Co je svět, co je kosmos. Tak na těchto těch třech rovinách zhruba se to janovské vyprávění stále pohybuje, ale zdůraznil bych, právě uprostřed toho je ten příběh toho Ježíše z Nazareta. To je pro evangelistu Jana velmi, velmi důležité. I proto bych řekl, že si dává takovou práci, nejenom s tím, že protože chtěl korigovat svého předchůdce, ale takovou práci s tím, aby uváděl ty historické detaily, aby vlastně byl v tom vyprávění dosti historicky přesný. Právě ukazuje, že ten lidský příběh Ježíše z Nazareta, který se odehrál kdysi dávno, v době, která se dá ale datovat a přesně určit i místně, to je to místo, to je ten příběh, v něm se zjevuje to klíčové a podstatné vůbec o světě a o životě. Děkuju moc. Děkuju za dnešní setkání a jestli můžeme společně skončit modlitbou. Pane Bože, prosíme, otevírej nám Bibli, buď ty náš průvodce. Pomoz, abychom nebyli jenom posluchači, ale aby nám ten příběh vstupoval do života. Abychom skrze něj nechali tebe vstoupit do života. Prosíme, mluv k nám. Amen.